Takže se koukáš na pornografii, ale nejseš si úplně jistý, jestli bys to už měl řešit, jestli se náhodou nejedná o závislost. A proto bych ti dneska ráda prozradila, jak se taková závislost projevuje a jak jsem to vlastně zjistila já. Takže jmenuji se Anička, jsem na self-improvementu už přes rok a pomáhám mladým mužům s jejich vlastním seberozvojem, a to konkrétně s jejich závislostma na pornografii nebo masturbaci. Ale ještě než půjdeme dál, tak bych jenom ráda řekla, že pokud se cítíš zmatený, máš nějaké otázky z mých videí, nevíš, co dělat, nevíš, jak to dělat, jak se tady té závislosti zbavit, cítíš se tak nějak ztracený ve všech těch krocích a fázích, pokud to na tebe sedí a chceš i moji osobní pomoc, tak vytvořila jsem velký školení zdarma, kde jsem pokryla nejčastější dotazy a velmi detailně vysvětlila každou fázi tady toho procesu zbavování se závislosti na pornografii nebo masturbaci, nebo obojím. Jedná se o novinku, takže hned teď klikni na první odkaz v popisku. A je mi jasný, že si teďka myslíš, že jsem holka, že ti s tímhletím problémem nemůžu pomoct, že o tom nic nevím, ale pravda je taková, že já přesně vím, čím si procházíš. Já jsem byla úplně v té stejné situaci jako ty. Celkem, kdybych to měla sečíst, tak jsem byla 4 roky závislá na pornografii, takže přesně vím, co tě drží zpátky, přesně vím, čím si procházíš a jak se cítíš a opravdu věřím, že ti můžu pomoct. Kromě toho, tak nejsi první, komu se tu snažím pomoct. Tady na obrazovce uvidíš názory ostatních lidí, kterým jsem před tebou pomohla, který jsem koučovala, se kterými jsme si volali, nebo se kterými jsme si psali. Tak si to můžeš zastavit, ať víš, že nejsem amatér. Takže jak jsem teda vlastně zjistila, že se v mém případě jedná o závislost na pornografii a masturbaci? No, ono to bylo takový komplikovaný. Před rokem jsem začala svůj self-improvement někdy o letních prázdninách a chtěla jsem kompletně změnit svůj život, překopat to, zlepšit to. Chtěla jsem být jiná, chtěla jsem být lepší, byla jsem strašně ambiciozní a chtěla jsem odstranit veškeré špatné návyky, vytvořit si nový, vybudovat si disciplínu, vydělávat si online, všechny tyhle ty věci. A hodně jsem poslouchala Hamzu tou dobou, hodně jsem poslouchala self-improvement youtubery a všechny ty podcasty a tak nějak Hamza začal mluvit víc a víc o tom, že koukat se na pornografii, když jsme na self-improvementu, že to není úplně v pohodě, že je to regulérní závislost, že to není to, co by měli lidi na self-improvementu dělat, že to není normální, že to dělají všichni průměrní lidi, že prostě my jsme lepší, že bychom to neměli dělat. A tak nějak jsem si začala uvědomovat, že já vlastně nemám moc pocit kontroly, vlastně je to skoro každodenní návyk a připadám si, že moc kontrolu nemám, ale tak nějak jsem si o tom nic nemyslela, ale jenom jsem si říkala, OK, tak já teda přestanu, má pravdu Hamza, měla bych ho poslouchat. A tak jsem se pokoušela přestat. A to byl ten moment, kdy jsem si uvědomila, že jsem tak nějak závislá. A říkala jsem si, OK, tak do týdne mám hotovo, prostě přestanu, mám silnou vůli, to zvládnu, v pohodě. Jenomže ono to nešlo. Moje nejdelší streak tak byla 2 týdny, ale prostě dál mi to nešlo. Dál jsem to pořád kazila, nemohla jsem se přehoupnout přes ten druhý týden a nějakým zázrakem se mi snad jednou povedlo dostat se na 20 dnů, ale nějak to prostě nešlo dál. Cítila jsem se zasekla a to byl ten moment, kdy jsem si začala říkat, jaký jsem závislá, že nemám kontrolu, že je něco se mnou špatně a všechny tady ty věci. Takže takhle nějak jsem asi zjistila, že jsem závislá. Jenomže když se na to takhle koukám zpětně, tak to není vůbec přesná definice závislosti, že mi prostě nešlo přestat. To je vlastně to nedává smysl, protože já jsem mohla přestat. Jediný co, tak jsem prostě potřebovala jiný mindset. Přemýšlela jsem ohledně té závislosti špatně. Myslela jsem si, že nemám kontrolu, ale to nebyla pravda. Celou dobu jsem měla kontrolu, byla to jenom preference. Takže jak teda vlastně poznáš, že jsi závislý na pornografii nebo masturbaci? No tím, že se ti tak nějak zužuje ten okruh těch věcí, co tě baví, co ti přináší radost, co tě uvolňujou, co dělají tvůj život snesitelný, co dělají tvůj život hezký. Takhle nějak bych to asi definovala. Jedná se prostě o preferenci, která může být různě silná a od toho se odvíjí ta síla té závislosti, ale říkat, že závislost je nemoc, že se neovládáš a že to napadá mozek, trvale ho mění, že ti to prostě krade schopnost se rozhodovat, tyhle ty věci nejsou pravda. Ta definice té závislosti je fakt jednoduchá. Jedná se prostě jenom o preferenci něco dělat. Užívat nějakou drogu třeba. A jedná se o takový postupný zužování toho okruhu věcí, co ti přináší radost, co dělají tvůj život hezky. Takhle nějak bych to definovala. Ono ten důvod, proč ta závislost není nemoc, tak
je to hodně rozsáhlý téma, o kterém bych tady mohla kecat hodně dlouho, ale úplně ve zkratce, ty závislosti jsou postupný. Lidi postupně přidávají, postupně zvyšují tu dávku, tu frekvenci, prostě navyšují to, zesilují svoji preferenci, ale kdyby to byla nemoc, tak jo, jasně, možná se někdo snaží získat aktivně chřipku, aby se vyhnul škole, ale snaží se někdo aktivně cpát do sebe karcinogeny, jíst nezdravý jídlo, pít z plastových lahví a nosit oblečení z polyesteru, aby dostal rakovinu. Až na tu hrstku divných lidí, co má divný nápady, tak nikdo takovej není. Závislost prostě není nemoc, kterou se snažíme aktivně získat. Je to preference, kterou si aktivně budujeme. Takže v tom je takovej hlavní rozdíl, ale fakt bych o tom tady mohla kecat mnohem díl. No a teďka se možná ptáš, jak se teda takovýhle závislosti zbavíš. Jde o to, že musíš změnit tu preferenci. Jestliže to není nemoc, jestliže to je jenom preference, je to jenom volba, kterou pořád děláš dokola, protože v tom vidíš nějaký smysl, pak musíš změnit něco uvnitř. Musíš změnit to, jak přemýšlíš. Změnit svoji preferenci. A tohle to je fakt komplikovaný proces a asi nepůjdu úplně do detailů, ale co je důležitý, musí to být dobrovolně. Ty nesmíš měnit preferenci na základě názoru ostatních. Ty nesmíš měnit preferenci z toho, že teďka každý den se koukáš na pornografii, že to přehodíš na abstinenci, jenom kvůli tomu, že to Anička říkala. Nebo že to říká společnost, nebo že to říkají nofap youtubeři. Musíš se rozhodnout ty sám, co je pro tebe ta nejlepší možnost. A pokud pořád relapsuješ, tak očividně je pro tebe ta nejlepší možnost relapsovat takhle často. Pořád pokračovat s tou závislostí. V tenhle moment ti to prostě připadá jako ta nejlepší možnost, proto to pořád děláš. Tím pádem ty nesmíš poslouchat ostatní lidi, kteří tě nutí přestat, protože pokud tě někdo vystraší, že prostě dostaneš erektilní dysfunkci, že ti to zničí vztahy, všechny tyhle ty věci, tak bude to fungovat pár dnů. Ale dlouhodobě jsou naše činy motivovaný benefitama, ne tím, že se něčeho bojíš, že se chceš něčemu vyhnout. Prostě dlouhodobě jsme motivovaný těma benefitama té dané možnosti a proto je strašně důležitý se svobodně rozhodnout, aby ti to fakt připadalo jako ta nejlepší možnost. A tohle to je právě něco, co jsem pokryla v tom školení, protože spoustu lidí se mě na to ptalo, spoustu lidí bylo zmatených, jak to vlastně udělat. A nechtěla bych tady to video dělat na hodinu, abych tu prostě nekecala strašně dlouho o těch detailech, o těch všech fázích, čím si vlastně musíš projít. Ale pokud o to máš zájem i o moji osobní pomoc, tak hned teď klikni na první odkaz v popisku, najdeš tam moje školení, kde ti všechno zodpovím a detailně vysvětlím. Takže doufám, že ti tohoto video nějakým způsobem pomohlo, že ti ujasnilo, jak to teda poznáš. Kdybych to měla shrnout, tak je to prostě celý o tom, že se ti tak nějak zužuje ten okruh věcí, co ti přináší radost, co tě zrelaxovávají, prostě připadáš si, že to potřebuješ, tu činnost, že to není jenom takovej bonus v životě, ale že to je něco, co vyloženě potřebuješ, aby ses cítil normálně, pak už to začíná být docela problém. A jestli bys to měl řešit, to je čistě na tobě. Je to čistě o tvých hodnotách a je to taky o tom, jestli před sebou vidíš lepší možnost. Pokud tu závislost vidíš jako tu jedinou možnost, jako tu nejlepší možnost, že to je něco, na co jsi zvyklej, pak u toho zůstaneš. Ale pokud před sebou vidíš omezení nebo kompletní vyřazení tady té aktivity ze svého života jako tu nejlepší možnost, bude to pro tebe mnohem jednodušší abstinovat nebo to nějak omezit. Takže doufám, že jsem to teda nějak ujasnila. A ještě na závěr bych ráda řekla, že v životě existují dvě bolesti. Buď to bolest výčitek, nebo bolest disciplíny. A volba je jenom na tobě. A až se budeš rozhodovat, tak se vybav, za co bys byl na konci života radši.